Hostiči jsem jedna Roman Přibyl. V Polipak hrají dva, kapitán Jan Weyver, 4 Ondřej Beck, 6 Václav Pardubský, 8 Daniel Stropek, 9 Ondřej Sodoma, 10 Daniel Kreidl, 11 Daniel Souček, 13 Alex Král, 15 David Novák a 16 Pavel Bucha. Na lavice začátku 3 Adam Petrák, 5 Filip Vyskočil, 12 Petr Kovařík, 17 Dominik Vileta, 28 jako druhý brankář Vojtěch Nevíček. Domácí brance s 20 Ondřej Mach, Polipak hrají 4 Daniel Křížek, 5 Martin Krejčíř, 6 Jan Dostál, 7 Robert Jukl, 10 Sebastian Chocholatý, 14 Dominik Hašek, 19 Ladislav Hold it! Hold it! Hold it! Hold it!
Výhodem branky je hráč číslo 15 David Novák. Ale kolikátý? Podá posoudit, že?
Chodź! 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 Chodź!
Tak.
Máte 7 minutě, jsme měli druhou branku hostí, nešťastěji zaznamenal domácí hráč číslo 24 Jakub Martinec, tedy vlastní gól a 0-2. Ale to je dobrý, jako když si dám. To je
Thank you.
když se bavíme, tak říká, že to bylo to bylo. Musím to říct, že to bylo, protože by to nebylo. Ne, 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 Nemůžu za to, že vole, pět je trefej balon. Po druhé nevím, co to hodí. Tam se baví života. Škoda. Thank you.
Mezi domácím FC Hradec Králové a fotbalisty SK Slavia Praha. První poli byli střelecky úspěšní hosté a brankami Nováka, vlastním golem Martince a Sodomy vedou 3-0. Číslo 6, na jich místa nastoupili s dvojkou Jan Kváš a číslem 16 Jan Vodička. V týmu hostí Zpátky, ale
Jsem tak žlu, aby to doplnili, protože náš uteče, a tam to nikdo doplní, teď to měli doplnit. Taky. Já mám teda houslenu, ale tam jde náš letej na výsledek. Dobře. Střídání družstvu domácích odstoupení.
nastoupil se 14. hrající Dominik Hašek, na jeho místo nastoupil číslem 3 Matěj Holubec. Peťo? No, no ještě teď hrám druhý poločas. Říká, že mají hrát na jeden, no. 49. minutě, čtvrtá branka do sítě hradeckých fotbalistů, autorem opět hráč číslo 9, Ondřej Sodoma. Stav 4-0 a je to druhá branka tohoto střelce dnešním utkání. Já vím, no. Co mu to říkal? No. No. To vím, no. Výborně, baby! Pojď, pojď! Dobře ještě! Jasně. No vidíš to. My teďko 48. minuta, 4-0. Jo, jo, to jsme neměli. Ne, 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 ani, ten je na... Ne, on je na tý repre, oni jsou v tom Holandsku. Ale jinak dobrý, no. Ještě jsme tam měli šance asi tři nebo čtyři na jednu branku, ne, víceméně. No. Jo, jo, jo. No, dobrý, fakt dobrý. A pěkný zjiště tady, takový nový areál, tady jsme ještě nehráli, ale fakt hezky. Mají to tady dobrý, tohle, no. Dobrý, já ti pak zavolám. Jo, díky, čau, čau. Nevadí, pojď! Že to pryč!
dobře skořené. Fakt jo. A mě nějako nekopal, vypadá docela to fotbalové, že to nezapávalo, nezakopal. Ten dál, že mám tu kriku. No to bylo nehrávě. Co? To bylo nehrávě. Většinou chudu tam už hrál, jo. Má dubáky, jo. Mladý jo, jo. Mladý. Jsme viděli další branku, pořadí pátou do sítě domácích a zaznamenali hostující kapitán, hráč číslo 2, Jan Vejvar. Zároveň střídání k týmu hostí odstoupil s 15. hrající David Novák a na jeho místo nastoupil číslem 12 Petr Kolařík. Ale já to nevím, co to je.
Dobře, ale se hraní, dobře. Dej mi klid, tak. Takže v 60. minutě další střídání důstojností odstupuje z 16. hrající Pavel Bucha a jeho místo nastupuje s číslem 17 Dominik Vileta. Pojďte, zůstaneme tam, dáme! V 61. minutě střídání Dustu domácích odstoupil z 22. hrající Denis Preclík a jeho místo nastoupil s číslem 26 Roman Hoš. Hezky, Sukio!
54. minutě střídání v družstvu hostí nastoupil trojkou hrající Adam Petrák, hřiště opustil s 11. hrající Daniel Souček. Dobrý tlak, to je ono! Dál to, to je na slávě,
Pojď Alex, pojď! Asi by to bylo lovenku, kdybych byl. To říkáš někomu rok a rok to ne, ne, ne to, tak... Určitě nechá. Já si myslím, že... Zatříbo!
Je předá.
Skončil nám mistrovský zápas kategorie 16-letých mezi domácím FC Hradec Králové a fotbalistická Slavia Praha. Hosté byli střelecky velice úspěšní a zvítězili v poměru 5-0 a po polčase 0-3. Jejich branky střílely úvodní David Novák, druhá byla vlastní, třetí Sodoma, čtvrtou také Sodoma a poslední pátý gol zaznamenal Vejvar. Takže dovolte, abych vám poděkoval za to, že jste přišli na Mladickou Kopano, abych poděkoval aktérům tohoto střetnutí, včetně tří rozhodčích Jana Kazdy, Milana Friše a Lubomíra Pečváře a ještě pro píšící novináře. Utkání dnes sledovalo 100 diváků. Ode mě to zatím vše, já se samozřejmě s vámi těším na shledanou na všesportovém stadionu Malševicí, kde dnešní bohatý program fotbalových utkání Hradci Králové pokračuje. V podvečer od 17 hodin přivítáme boji o druhé ligové body Vlašim a samozřejmě jste všichni srdečně zváni.